zkušení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět, a o tom vypráví nám potom včelka Mája. Malá uličnice včelka Mája, mávne křídly včelka Mája. Mája, Mája, Mája zas míří mezi nás. A hopsa, a hopsa. Dobré ráno, Májo, co tady děláš? Hej! Šup! Hurá, to je trefa! Hopsa a hopsa. Přesná, uvidíme, jestli se ti to povede ještě jednou. Jasně, sleduj mě. Hej! Šup! No, ale to je snad... Tak tohle ti opravdu vyšlo. Abych nestratila formu. Někdo se tam připlet. Haló, pane mravenče, dávejte pozor. Asi se něco stalo. Hledejte všude, rychle, všichni, hněte sebou. Kde jsi? Tady není. Tady taky ne. Ozvi se. Nemohlo být? Nejsi tam. Ticho! Co se tu děje? To jsem se lek, ty jsi mě vyplašila, Májo. Vím, že mi do toho nic není, ale hledáte něco určitého? No ano, v poslední době míváme potíže s naší omladinou. Představ si, nechce s námi spolupracovat. Myslí si, že si může dělat jenom, co jí baví, a to přece nejde, chápeš to? Dítě se sebere, někam uteče a my ho musíme hledat. Teď mě napadlo, že vy včely vlastně žijete ve stejném společenství tak jako my. Jak je tedy možné, že ty se potloukáš vždycky venku sama? Já prosím jsem, abyste věděl... Chápu, to známe, jeden se snadno ztratí, když je tak malý. Ale měla by ses okamžitě vrátit domů, nesmíš zapomínat, že v úlesi dělá mnoho včelek kvůli tobě velké starosti. Ano. Hledali jsme všude, ale nic jsme nenašli. Nic nenašel. Nic nenašel. Nic nenašel. Nic nenašel. Musíme hledat jinde. Májo, kdyby se ti připletl do cesty mravenec Tonda, řekni mu, aby se vrátil. Řeknu. Pochodem, vchod! Levá, pravá, seno, sláma, cukr, káva, limonáda. Levá, Pilík se vydal domů, jestli pak nezabloudil. limonáda. Levá, pravá. Hej, ty tam, nesmíš vybočovat z řady. Tak. A pamatujte si, že včely táhnou vždycky za jeden pro vás. Ano, prosím, my si to budeme pamatovat. Jdem.
to je? Hrozný kolata. No, teď gol. Hop. Už to nevydržím. Ne. Už nemůžu, nechte mě, prosím. Chudinka jednu. Zbláznili jste se snad? Co pak nevidíte, že volá o pomoc? Vy jedni uličníci, au. To jsou ale darebáci. Ještě, že jsem utekl z domova, tolik legrace bych si tam v životě neužil. Víš co, půjdeme tamhle. Tak tohle to nemohl být nikdo jiný, než ten uličník, kterého hledal velitel. Hello, mrně, nejmenuješ ty se náhodou Tonda? Jmenuju, no a co? Jestli pak víš, že tě vaši hledají po celém lese. Mně! A můžeš mi prosím tě říct, kde jsou teď všichni, kdo se po mně ptali? Tadyhle kousek pár metrů odtud. Rychle pryč. Toníku, počkej, kam chceš utíkat? Nemůžeš přece jít na kraj světa. Když si pomyslím, že mě chytnou a budu se muset vrátit do mraveniště, tak se mi z toho dělá zle. Ne, to jsem ochotný běžet až na kraj světa. Ale pochop, že oni se o tebe bojí. Pojď, já tě dovedu zpátky k ním. Moc by mě zajímalo, proč ti na tom tak záleží. Nepleť se do cizích věcí a radši se ztrať. Jak chceš? Nevážme kamarádi, máte-li mě trochu rádi. Přišli přesně, jako na zavolanou. Musíme zmizet. Neblázni, Tondo. Když se omluvíš veliteli, tak ti odpustí a rád. Ne, postně, já s tebou nejdu. Já opustě. No tak slyšel jsi. Ale to nic, tohle jsou mravenci střihači. Mravenci střihači? Chceš říct, že jsi o mravencích střihačích nikdy neslyšela? Je to hloupá husa. Já nejsem žádná hloupá husa, já jsem včelka Mája. Mravenci střihači rozkoušou listy na kousky a zavlečou je do mraveniště. Listy tam nejsem žádná hloupá pak se na nich husa. teple pěstujou houby. Jak se mohou na schnilých listech pěstovat houby? No já to tak přesně nevím, ale nějak to asi jde. Chtěla bys, abych ti ukázal, jak se ty listy kousají? Jasně, ukazuj. Dobrá, tak pojď. Sedni si až tam na kraj tady toho listu. Tady? Jo, tam a teď zavři oči. Prosím tě, a jak uvidím, jak ten list rozkrájíš, stačí přivřít? Stačí, ale nehýbej se. Listy se řešou tajným způsobem a proto se musí zavírat oči, že? Střihači jsou nesmírně tajní tvorové. Ještě jsi neskončil? Ne, ještě ne. Už to bude? Hned se dočkáš. Co? Takhle uhryzávají listy mravenci střihači. Šup! To je náhoda, vakonožka, jde jako na zavolanou. Něco našli, něco jsme našli, hop, našli, hop. Jsem se ale lekla. Při nejlepší vůli si neumím představit, že by se takhle uhryzávaly listy. Co to? Dostaneme dolů. No tohle? Lišníci, tohle mi dělat nesmíte. Okamžitě přestaňte! Jak můžete tu ubohou vakonožku takhle týrat? Vy dva uličníci, slyšíte? Že se nestydíte tu ubohou vakonožku takhle trápit? Tak mrňavý mravenec a takový dareba. Je mi se noha. Co to? To jsi mi pomohla, má milá? Ne, tomu nevěřím. Určitě patříš k té bandě uličníků, která tu tropí neplechu. Jen pryč, rychle, pryč.
Tak se mi zdá, že si myslí, že táhnu za jeden provaz s tím Tondou. Pomoc, kde jste kdo? Kdo to tu naříká? Zas další lumpárna. Májo, prosím, pomoz mi. Kdo jsi? Takový hmyz jsem ještě nikdy neviděla. Pojď, prosím tě, a rozmotej mi všechny nohy. Tak, už je to. Díky, Májo, jsi moc hodná. Je strýček sekáč. Jistě, když jsem si po obědě zdříml, tak mi někdo zamotal nohy. To byl ten mravenec. Mýdlové bublinky. Přestaňte, slyšíte? Co vás tu napadlo? Uličníci, nechte toho konečně! Přestaňte, vždyť tohle nesmíte! Takhle mi doslova zničíte celé hnízdo! Slyšíte? Nechte toho! Konečně přestaňte, vy darebáci! Slyšíte? Zničíte mi celé hnízdo, co z něj zbude, já nešťastná! A už přestanem, stejně už to začínala být otrava. Vidíš tu spoušť? Teď abych začala zase znova! Je to neštěstí. Koukejte, abyste už byli doma, protože ty vaše lumpačiny tu otravují kde komu v lese život. Je. To jsou černí mravenci a mně se zdá, že jsi jeden z nich. Jo, ale ne z jejich mraveniště. Vážně? Pokud vím, mravenci z jiného mraveniště proti sobě vždycky bojují. Radši uteč, aby tě nedostali. Jinou možnost podle mě nemáš. Myslíš, že mám strach? Tondo, počkej, co máš zase za lubem? Skoro nic, jenom provedu malý průzkum v cizím mraveništi. Tak to tě nesmí ani napadnout. Co když budou u vchodu dva strážní a dostanou tě? Tuhle, až naprší a uschne. Tak mou podívanou si nesmím nechat ujít. Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! No, jak jsme to provedli? Znamení, to je skvělé, blahopřeju. Pozor. Hej, rup! Hej, rup! Počkej, vytáhnu tě. Co je to? Pojď se tam podívat. To je něco. To je poklad, dostali jsme se náhodou do spižírny. To je popálničko. Levá, pravá, seno, sláma, cukr, káva, limonáda. Co? Ten sem nepatří? No jo. Běž, ty drzí klacku, opovaž se vrátit, nemyslí si, že mě doběhneš. Já vím, že si dáš pozor, ale já musím ty dva nějak dostat ven. Už vím, jak to udělám. Hele, tady leží včela. To je báječná kořist, co říkáš? Dělej, odneseme ji dovnitř. To jo. Levá, 2, 3, 4, levá, 2, 3, 4, levá, 2, 3. Jak se sem dostali červení mravenci? Normálně, okamžitě pusť tu kořist. Ano, samozřejmě. Chopte se ji. Podívej, je živá. To by byla rána, aby mě v pravé poledne snědli červení mravenci. To bych měla hned po legraci. Ahoj, Májo, jak se vede? Ty jdeš jako na zavolanou, Maxo. Nemohla bys mě vzít sebou pod zem? No to bych mohla, daleko. Tamhle pod mraveniště černých mravenců. To ano, tak pojď. Jsi hodná? Tak jsme tady. To je náhoda. Dostali jsme se na dětské oddělení. To jsou krásná mimina. Děkuju, Maxo. Ale musíš být opatrná, Májo. Žádný strach.
promiň, já nechtěla. No, ticho. No, ticho. Zdá se, že děti začínají brečet. Prosím tě, už neplač. Ještě, že to dobře dopadlo. Hlavně, abych našla ty dva. Někdo se vloupal do spižírny! V rameništi je někdo cizí! Žádný strach, najdeme ho! Co? Neblázněte, prosím vás, už vás objevili. Musíte rychle pryč. To jsou královniny svatební šaty model Avaří. Nechte toho a ztraťte se, dokud je ještě čas. Přestaňte. Nevadí, vezmeme si tyhle. Počkej, teď se převleču já, chci být nevěsta. Připadá v úvahu. To je malér, rozprali jsme i tyhle. Co? Královině šatně pořád něco divně šramotí. No, tak teď jsme v pasti. Je tu ještě jeden východ. Držte se mě, vyvedu vás. Tam jsou! Za nima! Chyťte je! Poblách! Rychle za mnou. Koukej sám přidat a nás na nehon. Stát, jsme zachráněni. Ta vajíčka ne. Tondo, přestaň, zbláznil ses. Zbláznil, pojď sem. Ne. Z téhle strany jsou taky. A dostaneme! Za nima! Kdo měl ten hloupý nápad sem vlézt? Jsme zachráněni, tam je úniková cesta, tudy jsem přišla. Skutečně? Máme štěstí. Je to oušky. Pospěšte. No tak honem. Sláva, a je to za námi. To ale byla legrace, co? Levá, pravá, seno, sláma, cukr, Kde může ten klacek vězet? Kde jenom může být? Už mám těch mravenců plný zuby. Tak už se nemráť, byla to přece švanda. Mně to jako legrace nepřipadalo. Vidíš, to už tak bývá. Teď je zle, drží mě za tykadla. Viděli jsme, jak jste lezli ze země, byli jste snad v cizím mraveništi. No ano, a zjistili jsme, pane veliteli, že mají spíše naplněné až po střechu. Ty už rozum nikdy nepobereš. Proč? Neříkej mi prosím tě, že vážně nevíš, co jsi tu natropil, tohle dítě, to je neštěstí. A nepřeháníte trochu. Mlč, netušíš, o co jde. Co pak nevíš, co to znamená, když někdo vnikne do cizího mraveniště, to znamená válku, milý hochu, boj! Boj, pro pánička. Boj? Byli jsme rádi, že máme 14 dní klid a teď začne všechno znova. A ty ještě vykládáš, jakou jsi užil legraci. Já? Nerada bych se vám do toho pletla, ale nešlo by té bitvě ještě nějak zabránit? Jistá možnost by tu byla, ale když se jí nechopíme, bude válka nevyhnutelná. No tak se jí tedy chopíme a budeme zachráněni. A můžete nám říct, jaká je ta jistá možnost, pane veliteli? Tonda musí jít do nepřátelského mraveniště, uctivě se omluvit a odpíkat si trest. Cože? Ve válce vypadlo mnoho našich za oběť, takhle to odneseš jenom ty, tak už koukej běžet, rychle! Nebudu nikoho prosit za odpuštění. Stůj, Tondo! Teď jsme úplně vyřízeni a můžeme čekat boj. Já za ním půjdu a přemluvím ho, pane veliteli. Díky, Májo. Držím ti palce. Jsem svalovec.
jsem v lese široko daleko nejsilnější. Pomoc! Pomoc! Voda! Když je slušně poprosíš za odpuštění, nebude to tak zlé. Já nevím, co po mně všichni chcete, nebudu se omlouvat. Co pak ti nedochází, co se může stát, když budeš tak tvrdohlavý? No, to asi bude malér. Májo, slyšíš to taky? Asi velká voda. Zdá se, že je to vážně voda. Slyším to tamhle odtud, pojď se tam podívat. Valí se voda! Velká záplava, skryjte se! Rychle dovnitř a uzavřít mraveniště! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hrůza! Jestli se něco nestane, zaplaví voda mraveniště. Májo, napadlo mě něco lepšího, než prosit za odpuštění. Co? Pomoct jim, aby mraveniště nezatopila voda. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, to je věc. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A hop, hop, 3, 4, 1, 2, 3, 4, a hop. Rozpočte si! Rychle kameny! Ráz proti vodě! Helej! Rychle, podej! Další! Podej! Další kamen! Ještě jeden! Podej! Rozpočte si! Podej! Podej! Dělej! Podej! Dobrý!